absolventi magisterských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Mám tu čest oznámit panu promotorovi, prorektorovi pro vědu a výzkum, doktorovi Zdeňku Bezecnému i vám, že v tuto chvíli, dne 29. června roku 2021, budete promováni a budou vám uděleny akademické tituly. Honorabilis, vážený pane promotore, dovoluji si vás požádat zdvořile, abyste akademický obřad promoce zahájil. Rád vyhovuji přednesené žádosti a zahajuji tímto obřad promoce magisterských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, dokončený v akademickém roce 2019-2020. CVS akademici, graduátí, absolventky a absolventi akreditovaných magisterských studií naší vysoké školy se vám tímto představují. Ondřej Dostal. Antonína Zablocka. Karolína Karpíšková. Sára Biránková. Jan Večerek. Ondřej Lalán. Jana Trombíková. Cyril Dunděra. Petr Vykoukal. Barbora Vildová. Mikuláš Prukner. Petra Děbnárová. Zuzana Ševčíková. Kamila Čičková. Tomáš Hřička. Tom Šindelář. Anna Pospíšilová. František Svatoš. Romana Uhřičková. Barbora Tomečková. Jan Slabihoudek. Adéla Kostkanová. Lucie Koutová. Tereza Sajcová. Jan Šinca. Michal Beneš. Milica Mijajlovič. Julie Slavka. Adam Havelka. Viktor Dedek. Kateřina Miturová. Olbram Pavlíček. Víte Baví. Jakub Plachý. Darian Hardy. Anna Galbava. Kristian Kitzberger. Slovutný profesorský sbor a představitele vedení Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze uvede na moji zdvořilou žádost docent magister Karel Císař, doktor. Honorabiles, prosím, poctěte obřad promoce svojí přítomností. Thank you.
posaďte se, prosím. CVS Akademicí, magnificence, vážený pane rektore, honorabilis, vážená paní prorektorko, pane prorektore, vážený pane předsedo Akademického senátu, vážená akademická obec, členové pedagogického sboru, vážený pane kvestore, graduati, vážení absolventi. Vítám vás na tomto slavnostním shromáždění. V následujících chvílích budou předány diplomy absolventům akreditovaných oborů dvouletých navazujících magisterských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, dokončených v akademickém roce 2019-2020. Věřím, vážené absolventky a vážení absolventi, že si vy i všichni vaši blízcí uchováte tento významný den ve své paměti. Dle protokolu akademického obřadu promoce daného statutem naší školy vyslechněme nyní slova akademického slibu absolventa Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Obracím se proto se zdvořilou žádostí o jeho přednesení ke statutární zástupkyni rektora, k vážené paní prorektorce pro věci studijní, k inženýrce Jarmile Kemrové. Povstaňte, prosím. Ráda vyhovuji žádosti pana promotora a před tímto slavnostním shromážděním cituji znění akademického slibu absolventa Vysoké školy umělecko-průmyslové. Slavnostně slibuji, že všechny znalosti a dovednosti nabité studiem na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze dám do služeb humanity a demokracie. Kterém absolventi oboru magisterského studia Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze budou promováni. Žádám tímto zdvořile vedoucí studijního oddělení bakalářku sličnu Kláru Hytlovou, aby se ujala z výkonu své administrativy. Vážení vedoucí ateliéru, předejte prosím svým absolventům diplomy u slavnostní příležitosti úspěšného ukončení jejich studií v akademickém roce 2019-2020. Vážení absolventi, před vlastním převzetím diplomu, podáním ruky panu rektorovi a slovem slibuji vysloveným před insignií naší vysoké školy, potvrdíte svůj souhlas s přijetím závazku, který pro vás vyplývá z předneseného akademického slibu absolventa studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Diplomy budou předány vám všem, kteří jste úspěšně absolvovali státní zkoušky z teoretických disciplín a úspěšně obhájili svoji závěrečnou práci. Vážené shromáždění, zahajuji průběh protokolu převzetí diplomů absolventy. Dvou
dvouleté navazující magisterské studium v programu Výtvarná umění. Katedra designu, vedená profesorem magistrem artis Janem Němečkem. Ateliér průmyslového designu, vedené profesorem magistrem artis Ivanem Dlabačem. Zde ukončili studium Kamila Čičková, Tomáš Růžička, Tom Šindelář, ateliér designu nábytku a interiéru, vedeném magistrem artis Vladimírem Žákem a magistrem artis Romanem Vrtiškou. Zde ukončili studium Cyril Dunděra, Ondřej Lalák, Jana Trombíková, Jan Večerek, Barbora Vildová, v
ateliéru produktového designu vedeném profesorem magistrem artis Michalem Froňkem a profesorem magistrem artis Janem Němečkem ukončil studium Petr Vykoukal. Katedra volného umění, vedená magistrou artis Slávkou Sobotovičovou, doktorkou. Ateliér sochařství, vedený docentem magistrem artis Dominikem Langem. Zde ukončili studium Viktor Dedek. Adam Havelka. Julie Slauková. Ateliér malby, vedený profesorem, magistrem, akademickým malířem Jiřím Černickým. Zde ukončili studium Lucie Kultová. Milica Mijajlovič. Kateřina Miturová. Olbram Pavlíček. Ateliér intermediální konfrontace, vedený magistrem artis Michalem Pěchoučkem. Diplomy předá vedoucí katedry magistra artis Slávka Sobotovičová, doktorka. Zde ukončili studium
Kristián Kitzberger. Adéla Kostkanová. Katedra užitého umění 1, vedená magistrem artis Milanem Pekařem. V ateliéru KOV koncept objekt význam, vedeném profesorkou Evou Eisler, ukončila studium Anna Galbavá. Katedra užitého umění 2, vedená magistrem artis Pavlem Ivančicem. V ateliéru módní tvorby, vedeném magistrem artis Pavlem Ivančicem, ukončil studium Mikuláš Bruckner. Ateliér designu oděvu a obuvi, vedeném profesorkou Liběnou Rochovou. Zde ukončili studium Sára Beránková. Ondřej Dostal. Karolína Karpišková. Antonína Zablocká.
Ateliér textilní tvorby, vedený magistrou artis Jitkou Škopovou. Zde ukončili studium Petra Debnárová Zuzana Ševčíková. Katedra grafiky 1, vedená docentkou magistrou artis Michaelou Kukovičovou. Ateliér ilustrace a grafiky, vedený docentem magistrem artis Jurajem Horvátem. Zde ukončili studium Darian Hardy, Jakub Plachý. Ateliér grafického designu a vizuální komunikace, vedený docentem magistrem artis Petrem Krejskem. Zde ukončili studium Michael Beneš. Tereza Sajcová. Jan Slabihoudek. Barbora Tomečková. Romana Uhříčková. Katedra grafiky 2, vedená magistrou artis Zuzanou Bukovinskou. Zuzana
ateliéru filmové a televizní grafiky, vedeném magistrem artis Janem Drozdou, ukončil studium Jan Šimsa. Ateliéru grafického designu a nových médií, vedeném profesorem magistrem artis Petrem Babákem, ukončil studium Vít je baví. Ateliér fotografie 2, vedený akademickým malířem Václavem Jiráskem. Zde ukončili studium Anna Pospíšilová. František Svatoš. Předání diplomů a udělení akademických titulů promluví magnificence vážený pan rektor Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, profesor, doktor filozofie, doktor pedagogiky Jindřich Vybíral, doktor věd. Magnificence vážený pane rektore, ve veškeré úctě si vás dovoluji požádat, abyste toto dnešní slavnostní shromáždění oslovil. Vážené shromáždění, milí absolventi. Umprum má za sebou jedno z nejtěžších období ve své více než 130-leté historii. Škola v důsledku protiepidemických opatření víc než 15 měsíců fungovala v minimálním provozu. A neblahou zhodou okolností jste to byli právě vy, kdo v těchto omezeních končil studium. Museli jste se obejít bez spektakulární výstavy diplomových prací a vaši promoci jsme museli o rok odložit. Jsem rád, že se po dlouhé okolnostmi vynucené pauze konečně setkáváme. Dnes jste v tomto důstojném prostoru převzali magisterské diplomy a tím úspěšně završili důležitou kapitolu svého mladého života. Jsem rád, že zde s vámi mohou být i vaši rodiče. Protože po covidu organizujeme již třetí promoční obřad a já držím již třetí řeč, nechci zde opakovat včerejší mantry a stupňovat únavu svých kolegů na pódiu i pod pódiem. Soustředím se proto na jedno téma, k němuž mě přivedla naše posluchačka Františka, která zde včera
pronášela děkovný projev za čerstvé bakaláře. Položila si otázku, v čem spočívá těžko uchopitelná esence naší školy. Co dělá umprumku umprumkou? Podle Františky jejím základem není tradice. Nejsou to slavná jména v minulosti a přítomnosti. Jedinečnost umprum spočívá v jejím živém a soudržném organismu, kde je podstatná každá součást a v dynamice vztahů mezi osobitými a tvořivými jedinci. Neřekl bych to lépe. Navzdory individualismu umělců je učení nutně kolektivní úsilí, integrované skrze misi příslušné instituce s metodami a idejemi rozpjatými mezi více ateliéry či kurzy a směřující ke společnému cíli. Vybavit každého studenta důvěrou v sebe i ve svět, dovednostmi a kritickými schopnostmi, aby fungoval v současném i v budoucím světě. Součástí tohoto organismu jsou ateliéry více umělecké a více designérské. Mezi nimiž může panovat vztah komplementarity nebo také produktivního napětí. O vztahu design versus umění se dlouhodobě vede více či méně ideologická diskuse, v níž první disciplína reprezentuje více profesionalizovaný, lukrativní, na profit orientovaný sektor, zatímco druhá je vnímána jako něco nepraktického a finančně nejistého. Podle prastarého stereotypu se umění dělá z lásky, zatímco design pro peníze. Většina těchto mýtů samozřejmě nemá žádnou korespondenci v současné praxi. Umělci designují použitelné věci a designéři navrhují estetické objekty, které neslouží jinému účelu než vlastní existenci. Především však jsou obě disciplíny stejně pohlceny nenasytným uměleckým trhem. Tento problém není možné jednoduše ignorovat. Žijeme v reálném světě a chceme, aby naši absolventi měli příjmy ze svých uměleckých projektů. Na druhé straně nám záleží na jejich umělecké a osobní integritě, kterou si sotva mohou udržet v honbě za profitem ve světě plném pirátů, excentriků a snobů, jimiž je tzv. Umělecký provoz zahlcen. Umělecká výchova tak zůstává zapletená do těchto kontradikcí. Je samozřejmě možné participaci na světě konzumu radikálně odmítnout, což je ušlechtilé, principiální a často dokonce absolutně nutné. Ale za jistých okolností je odmítnutí jenom prázdným gestem. Jistě si umíte představit bezvýchodnou situaci, kdy hlas disentu a rezistence je komodifikován, přeměněn v luxusní zboží a předmět zábavního průmyslu. Americký umělec Ellen Sekula v tom smyslu mluví o umění jako o dílně produkující kompenzační sny finančních elit, které nemají nic jiného ke snění než subjektivitu, kterou úspěšně zabíjejí. Domnívám se, že užitečnější a uměleckým školám přiměřenější je strategie vyjednávání, snaha o kultivaci systému a prosazování kategorií, jako je poctivost, altruismus, nezávislost nebo dokonce spiritualita. Úlohou uměleckých škol v tomto světě je chránit potenciál
sociálně silné umělecké praxe. Školy, jako Umprum, by se měly soustředit na hledání pevného morálního jádra, z něhož vycházejí při výchově, ale měly by také usilovat o přítomnost morálních hledisek na uměleckém trhu. Jejich úkolem je učit mladé umělce o prodejní a obchodní etice, radit jim ohledně rizik brzkého úspěchu nebo ohledně frustrací, plynoucích naopak z neúspěchu. Pracovat s uměleckými dílery a sběrateli, kteří navštěvují školní přehlídky. A dávat šanci experimentálnímu a politickému umění, které ještě nenašlo výstavní příležitosti. Jinak naši absolventi nebudou dostatečně odolní jak vůči tlakům uměleckého trhu, tak vůči konzervativnímu politickému klimatu. Stručně řečeno, milí absolventi, úspěšná cesta skrze komerční galerie, veletrhy, zakázky je jedna z mnoha a měla by být na výběr. Úspěch je totiž ošitá kategorie. Někteří umělci dosáhnou velmi pozitivního přijetí u kritiky, ale minimálního komerčního úspěchu. Naopak je množství komerčních umělců, kteří jsou přehlíženi jako klauni a podvodníci ohlupující masy. Někteří tvůrci si stále myslí, že nejsou dost úspěšní, a to bez ohledu na růst jejich symbolického i ekonomického kapitálu. Osobně si myslím, že skutečným úspěchem je udržet si po celý život radost z tvorby, ať již pro komerční nebo non-profitní sektor. Nemohu vám popřát nic lepšího, než abyste tohoto úspěchu ve svém životě dosáhli. Jsem hrdý na naši školu, na její letošní i loňské diplomanty a jejich pedagogy. Děkuji vám všem za vaši skvělou práci. Děkuji vašim blízkým, kteří svou podporou přispěli k vašim vynikajícím výsledkům. A taky děkuji za pozornost. Jménem tohoto slavnostního shromáždění poděkoval za slova pana rektora a nyní prosím, aby se magister artis Mikuláš Bruckner ujal slova jménem letošních absolventů akreditovaných magisterských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze za akademický rok 2019-2020. Vážený pane rektore, vážené vedení školy, milí pedagogové, spolužáci, vážení hosté, kamarádi. Jsem hrozně rád, že jsme se konečně mohli sejít a na ukončení našeho studia na Umprum oslavit společně. Od našeho absolutoria uběhl už téměř rok. Skoro rok jsme se neviděli, což myslím dnešku dává ještě slavnostnější a radostnější náladu. Hned v úvodu bych chtěl jménem loňských absolventů poděkovat všem, kteří nás studiem provázeli. Pomáhali nám, dávali cenné rady, byli nám oporou, ale i oponenty. Cením si všech, kdo nějak poznamenali náš čas na škole. Jsou to naši vedoucí a jejich asistenti, přednášející, dílenští a všichni, bez nichž by škola nikdy nemohla fungovat. Seznam je dlouhý a tento výčet jistě neúplný. Děkujeme a doufám, že se na vás můžeme spolehnout i nadále s prosbami o radu a pomoc, stejně jako vy se můžete spolehnout na nás. Děkuji také všem blízkým, rodinám, partnerům. Ti leckdy nechápali naše nadsazení a stres, ale vždy nám stáli po boku a podpořili nás. Předpokládám, že dnes tu alespoň některé z nich máme. Děkujeme.
Za těch několik let studia jsme každý prošli obrovskou proměnou. Našli jsme svůj hlas, rukopis, názor a teď stojíme na vlastních nohách. Do této náročné, ale také vzrušující a úžasné fáze života navíc vstupujeme v době globálních krizí. Každý z nás je jistě vnímá jinak. Někdo těžce nese izolaci a odloučení od blízkých, jiného trápí stav naší planety. Další je znechucen politickým děním nebo těžce hledá jistotu na trhu práce. Dnes jsme zneprísahali, že budeme svými zdalostmi a dovednostmi sloužit humanitě a demokracii. A právě dnes, víc než kdy předtím, je tahle přísaha důležitá. Umprum jsme nestudovali jen proto, aby vznikalo víc a víc krásných předmětů. Designéry a umělci jsme se stali proto, abychom svět kolem sebe formovali a měnili k lepšímu. Přestože je tento ideál v každodenní realitě těžké naplňovat, všem z nás bych přál, abychom je nikdy nemuseli zcela pustit ze zřetele. Věřím, že nám naše alma mater k tomu vybavila dostatkem nástrojů. Nyní je to na každém z nás. Snad přispěním své trošky do mlýna pomůžeme k nápravě problému, které nás trápí. Zároveň se domnívám, že nesnadná situace, za níž vstupujeme do svého profesního života, by nás měla vést ke vzájemné pomoci, zájmu o druhé. Na studiu Umprum jsem po celou dobu oceňoval, jak jsme drželi pospolu, že patřit umprumákům vždy znamenalo mít se na koho obrátit, mít někoho, kdo vás vyslyší a poradí. Myslím, že to nakonec je to nejdůležitější, co nám studium dalo. Proto doufám, že se nám podaří sounáležitost a pocit podpory udržet i nadále, neboť právě oni jsou něčím, na co se v nejisté budoucnosti můžeme spolehnout. Studium na Umprum bylo krásné a doufám, že i další ročníky tuto krásu zažijí. Přeji nám všem mnoho úspěchů a ještě jednou děkuji. Vážený pane rektore, vážená paní prorektorko, pane prorektore, vážený pane předsedo akademického senátu, vážený pedagogický sbore, vážený pane rektore, vážení absolventi, magistři artis. Od této chvíle jsme naplnili veškeré náležitosti protokolu akademického obřadu promoce tak, jak nám ukládá statuta. Vážení absolventi, dnes v úterý 29. června 2021 jste díky své píli, talentu, laskavé péči pedagogické profesorů dosáhli svého velkého životního úspěchu. Do dalšího tvůrčího života vstupujete s akademickým titulem a s naším vědomím, že jste jeho udělení plně hodni.
Akademický obřad promoce absolventů magisterských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, ukončený v akademickém roce 2019-2020, konaný dnes 29. června 2021 zde v prostorách Pražské křižovatky, nadace Vize Dagmar a Václava Havlových, tímto uzavírám. Považujte prosím dnešní slavnostní shromáždění za ukončené.